Holení, stříhání, úprava chloupků na mužském těle, pro mnohé z nás nudná, ale nutná záležitost, kterou musí všichni muži čas od času podstoupit, abychom nestrašili své nejbližší i vzdálenější okolí. Před 2 lety jsme měli příležitost vyzkoušet multifunkční zastřihovač vousů Rowenta Hybrid, který nás velmi mile překvapil. Když se tedy objevila možnost vyzkoušet nástupce, nový multifunkční zastřihovač Rowenta TN6200F4 Forever Sharp Ultimate Experience, neváhali jsme ani minutu a rozhodli jsme se, že do toho jdeme. Měsíc se náš subjekt neholil a díky covidové situaci půl roku ani nestříhal vlasy, takže byl ideálně připraven na zatěžkávací a porovnávací test. Hned na začátek nás velmi mile překvapilo balení samotného strojku. Nově totiž k samotnému zastřihovači přibylo praktické cestovní pouzdro, které pojme úplně všechno. Konečně starý model trpěl neduhem v podobě toho, kam schovávat nabíječku a nástavce. Díky cestovnímu pouzdru, které pojme jak samotný zastřihovač, tak USB nabíječku, včetně kabelu, také nástavce na vlasy, vousy a tělo nebo vlasové strojky, tak díky tomu vám tento problém odpadá. Za nás první z mnoha následujících plus. Pouzdro je jak praktické, tak i elegantní. Je ideální na cestování. Navíc nehrozí, že byste při přenášení zničili časem nástavce, což u předchozího modelu reálně hrozilo. Jak už jsem zmínil, krabička obsahuje samotný zastřihovač a cestovní pouzdro s celým příslušenstvím pro údržbu vlasů, vousů i ochlupení celého těla. Příjemně nás překvapilo, že strojek byl po rozbalení nabitý na cirka 80%. Přesto jsme jej napíchli na nabíječku, abychom zjistili další velké plus. Ukazatele nabití baterie. Opět praktická záležitost, kde kromě barevné diody, zelená nabito, červená vybito, vidíte a odhadnete, zda na plánovanou úpravu vašeho těla je strojek dostatečně nabitý, či je zapotřebí použít rychlou univerzální USB nabíječku, která je zde. Tady je další plus, pokud v budoucnu zrovna nebudete mít u sebe originální nabíječku ke strojku, tak můžete jednoduše použít jakoukoliv nabíječku s micro USB konektorem. O rychlosti nabíjení ani nebudu mluvit, tady panuje naprostá spokojenost. Začneme tedy s úpravou vlasů. K ní je určen kovový nástavec, který doplňují další nástavce na úpravu vlasů. Výměna hlavního nástavce je velice jednoduchá. Prostě vytáhnete směrem nahoru stávající nástavec a nasadíte nový kovový vlasový. Nemusíte se bát, že byste ho nastavili špatně, protože nástavce mají drážku, která zajistí jedinou možnou variantu nasazení. Na kovový nástavec pak můžete použít jeden ze dvou umělohmotných, přesto jsou ale z plastu velice pevného. Ty jsou odstupňovány podle velikosti. Ten menší má rozměry 8 až 12 mm a ten větší 13 až 17 mm. Samotné nastavení délky je velice jednoduché. I když zde bych možná vytkl jednu drobnost, a tou je šipka na hlavici, která označuje jednotlivé délky. Na samotných nástavcích je velikost vidět velice dobře, ale na hlavě strojku je ryska mnohem méně viditelná. S trochou snahy ale není problém vyčíst potřebné údaje a délku nastavit podle potřeby. Praktičnost nastavení délky a pevnost nasazení nástavců je výborná. Samotné zkracování vlasů je velice pohodlné, jednoduché a pohotové. Přispívá tomu i skutečnost, že strojek velice dobře padne do ruky. Přesto mě napadl jeden detail pro příště. I když strojek velice dobře padne do ruky, uvítali bychom alespoň z části pogumovanou rukojeť samotného strojku. Strojek se sice velice dobře drží v ruce, ale pokud byste jej používali s mokrýma rukama, lesklý povrch už by mohl mít tendenci trošičku klouzat. Ani po několika minutovém používání strojku, který zkracoval vlasy, nedošlo k tomu, že by se titanová hlavice strojku začala přehřívat. Toho jsme si začali všímat až na úplném konci tělesné údržby po cirka 20 minutách ustavičného používání. Během této doby jsme Rowentu ani na okamžik nevypnuli. A to považujeme samozřejmě za velké plus. Předchůdce na tom byl výrazně hůře. Strojek s vlasovými nástavci stříhá přesně, rychle a manipulace je vzhledem k velikosti strojku ideální. Stejně tak při stříhání kolem uší, kde je potřeba dávat více pozor, byla manipulace velmi dobrá a nedošlo ani k jednomu zakousnutí vlasů či kůže. Námi zvolený letní sestřih na 13 mm se povedl a subjekt byl naprosto spokojen. Na řadu přišly vousy. Po měsíci neholení bylo znát, že úprava obličeje je opravdu zapotřebí, takže jsme vyměnili vlasové nástavce za nástavce na vousy.
univerzální nástavce opět s titanovými břity a k tomu 5 nástavců s různou délkou 1, 2, 3, 5 a 6 mm. My jsme zvolili zlatou střední cestu a nasadili nástavec s délkou 3 mm. Opět plná spokojenost. Zastřihovač se používá velice dobře jak na obličeji, tak také na krku i pod nosem. Ani tentokrát jsme si nemohli vynachválit výbornou ergonomii. Břity stříhají vousy bez jediného zaváhání a zaškubnutí. Během pár minut jsme subjektu upravili vousy po celém obličeji, včetně krku, pro který jsem odstranil nástavec a použil rovnou břity bez nástavce. Po prvním pohybu se obavy, že by se subjekt mohl pořezat, ztratily a já jsem pohodlně a bezpečně zastříhával vousy napřímo. Pokud bychom chtěli oholit do úplného hladka, v balení je k dispozici také nástavec, který znají muži přímo z holicích strojků na vousy. I ten funguje perfektně. I v tomto případě musím potvrdit 100% spokojenost. Za mě je to jasný důkaz toho, že když se člověk naučí se strojkem zacházet a dostane správný grif do ruky, tak nepotřebuje ani holiče. Sám si obstará holení jako z barbershopu. A nakonec je zde úprava ochlupení těla. Pro tento účel je v balení pogumovaný nástavec, který rovněž plní svou funkci naprosto s přehledem. Popravdě i s nástavci na vousy to zvládnete, ale u tohoto speciálně pro tělo určeného nástavce máte jistou bezpečnost oholení, ať už se jedná o podpaží, hruď, nohy nebo cokoliv jiného. Pokud jde o údržbu strojku a nástavců, v balení najdete také kartáček a promazávací olejíček. Vyčištění doporučuji opravdu po každém použití nástavce. Důležité je především očištění a namazání břitů. Roventa vám za to bude nejen vděčná, ale vy především prodloužíte životnost samotného zastřihovače, jeho přesnost a ostrost a v neposlední řadě snížíte i zahřívání strojku. Celkově tedy spokojenost a posunutí už tak vysoko položené laťky kvality o další level nahoru. Dokonce bych se nebál říct o několik levelů nahoru. Za mě jednoznačné nadšení a potvrzení toho, že někdo se v Roventě prakticky zamyslel hlavou a doladil multifunkční zastřihovač takřka k dokonalosti. Zde velké díky za všechny chlapy. Opravdu to oceníme. Místo několika strojků a přístrojů na mužskou údržbu budou nakonec používat jeden univerzální multifunkční zastřihovač, který si mohou vzít kdykoliv a kdekoliv sebou.